Assassin's Creed Mirage je titulem, který lze hrát i samostatně, bez znalosti předchozích her. Pokud se ale přeci jenom chcete něco dozvědět předtím, než se do Bagdádu vypravíte, máte to mít. Hra se odehrává v 9. století v Bagdádu. Hlavním hrdinou je Basim, prohnaný mladý zlodějček, který se zaplete do velkého spiknutí, které se vymyká jeho chápání. Jediným jeho útočištěm je řád The Hidden Ones, neboli Skrytí, první inkarnace bratrstva, které založil Baik a Aya v roce 49 před naším letopočtem během událostí Assassin's Creed Origins. Mirage zaujímá místo 9 století po událostech Assassin's Creed Origins v době, kdy je bratrstvo stále známé jako The Hidden Ones a 338 let předtím, kdy jsme měli možnost poznat Aldeira a události původního Assassin's Creed. Poprvé jsme staršího a zkušenějšího Basima potkali v Assassin's Creed Valhalle, kdy se společně s klanem Raven vydal na invazi do Anglie, ale se svými vlastními motivy. Nyní se ale nacházíme v Bagdádu o 12 let dříve s mladším Basimem, kde budeme bojovat za svobodnou vůli lidu a hájit je před těmi, kteří se je snaží ovládat. Všechno ale není takové, jako se na první pohled zdá. Je tu něco mnohem temnějšího, co se odehrává ve stínech Bagdádu. Co to ale je, už budete muset zjistit sami.